A ty to popákneš, ne? Ale to není ani na potlesku, opakuj to. To je takhle vody všude? To se chce rozjet ze zhora, vole. To je to asi hlubší někde. Rychlost na drát, vole. No, zde jsme vám vyšlo pod chodu. Takže další zájemce. Je to jednoduchý, vypadá to složitě. Já bych tam taky nebyl. Děkánky. Na to jde. Hele, rozjeď. Stačí to jenom přejet, nic víc. Ty pičo, to jsem tam rozsekal. Dobrá žlava. Když to mělo zájem, tak nemůžu. Ty bude klíčující, chci taky na rozhled. Jo, bavého. Se mi to vyrazilo dech trošku. Jsem viděl tuto, že...